zkusím pustit něco úplně jiného, jo. Teď jsem tu našel něco od Jerry Moore, Midnight Blues. Zkusíme. Tak, play. Thank you.
všem taková ukázka, abyste viděli, jak ta pentatonika se dá opravdu využít. Jenom po ní lítáte tam a zpátky, jak vás ona napadne. A pak už na vás to vycítíte, aby z toho byly sola, který mají hlavu a patu. Viděli jste, že to nemám na cvičení, jsem opravdu improvizoval, proto jsem ulítával i. Ale vidíte, že to jde. No a pro dnešek všecko. Jak jsem doporučil, koukněte na ty stránky, jak jsem tam říkal a napsal. A tam se učte od toho Tomáše. Takže kamarádi, makejte na pentatonice. Ahoj příště.